To, co jsem říkal, ty časy všechny platily hlavně pro tu kategorii juniorskou starších. Pro ty mladší účast v Holandsku na EOFu, stovka ostrý limit 58-79. Postupující do odpoledního finále 200 prsa dorostenci mladší. Antoni Svěcený je z KG Zmenižaté z 2.24.09. Dalšími postupujícími Dominik Špaček, Dominik Šmejka, Ondřej Šor, Martin Hrabačka, Ondřej Šiminuek, Martin Vejček, Honza Prokop, KV z Pardubice, 2.38.14. Jako osmý poslední náhradníci Michal Šimejček, Adam Cimrman. Dorostenci starší jako první postupující Lukáš Macek, Zlínský plavecký klub, 2.32.11. Dalšími postupujícími Vojta Simbátl, David Soukup, Roman Bižov, Jan Jelínek, Robert Rehlich, Jakub Tobiáš a jako osmý poslední Daniel Flora z Krnova, 2.38.46. Náhradníci,